Blíží se sezóna dovolených a mnohé z nás čeká cesta letadlem. Nikdo z nás by ale asi na palubě nechtěl zažít krizovou situaci. Ovšem, co dělat, když nastane? Jak postupovat při evakuaci nebo v případě požáru? Právě to bylo tématem dnešního cvičení záchranářů a televize Nova byla u toho. Nouzových přistání jsou na světě stovky případů ročně. Piloti musí přistávat za zhoršeného počasí nebo i při náznaku technické závady. Právě tohle si dnes zkoušeli v Ruzyni specialisté, záchranáři. Při krizových situacích na palubě platí striktně daná pravidla. Počínaje polohou pro nouzové přistání až po například evakuaci letadla. Ty nechte všechno být, pojďte sem! Skočte a sklouzněte! Evakuace musí proběhnout za pouhých 90 sekund. Při opuštění letadla by měli cestující nechat všechno uvnitř a ničím se nezdržovat. A pokud je vyhlášena evakuace letadla posádkou, tak si cestující sebou velmi často mají tendenci brát svá kabinová zavazadla, což považuji osobně za ten nejzávažnější prohřešek. V případě přistání na vodní hladině je nutné navléknout si záchrannou vestu. Ta je vždy pod sedadlem nebo ji mají cestující nad hlavou. Nikdy ale nenafukujeme uvnitř letadla. Vždy je důležité poslouchat pokyny stevardů. V případě požáru hasí přístroje vodními nebo halonovými. Musím říct, že ty podmínky tady jsou opravdu realistické. Pěkně jsme se zapotili. Záchranáři si vyzkoušeli také resuscitaci v těsném prostředí mezi sedadly. Cvičení normálně zabere 100 hodin. My jsme dnes se záchranáři absolvovali jedno odpoledne. Byli jsme samozřejmě překvapení v tom, že některé situace jsou náročné a ukazuje se, že v případě nějakých příprav a výcviku je to samozřejmě výhodou. Záchranáři rozhodně radí nepodceňovat pokyny a instrukce, které letušky cestujícím dávají před každým letem. Jan Mareš, televize Nova.